Vážení diváci, nepřátelé i spoluhráči, není to tak dávno, co se ve facebookové skupině Indie Games Promo objevil příspěvek představující mobilní hru Apex Hero. Z toho, co mohl být jen nejapný vtip, se vyklubala skutečná funkční hra a já jsem se jí rozhodl podívat na zoubek. Co už z prvního pohledu nepříjemně překvapí, je šokující podobnost s originálem. Titulní obrazovka, tlačítka i ty postavy. Něco na způsob Lifeline, máme tu i podivného Miráže, Octane a nechybí variace Pathfindera. Zbraní je taky hromada, P20, Eva nebo Peacemaker. I ten výběr skinů, všechno jak přes porouchaný kopírák. Ale co hratelnost? Dost mizerná. Kromě toho, že si nelze vzít do zásoby náboje, pokud nevlastníte patřičnou zbraň, je pohyb dost prkený. Nemluvě o tom, že většinou skoro nikdo nehraje a do hry se dostanete s maximálně dvěma dalšími hráči. I tak čekáte ve frontě klidně dlouhé minuty a nikdy se ani nedočkáte. Po pár hrách ale musím konstatovat, že je to vesměs zábava. S kamarádem jsme se dobře pobavili, i když ani jeden nejsme mobilními hráči. To by se každopádně dalo přisoudit zoufalství či chuti následně tento drzý pokus parazitovat na úspěchu skutečného Apexu řádně ohodnotit. Nedalo mi, abych se nepodíval na zoubek studiu, jenž má tento paskvil na svědomí. Je jim Stormbringer Studios, které stojí za jinak překvapivě dobře hodnocenou hrou pro virtuální realitu VRZ Torment. Na svých polofunkčních webových stránkách ale nic jiného neuvádí. Co je tedy vedlo k tomu vytvořit drzý klon naší oblíbené Battle Royale hry? Logicky, nejspíš touha se svést po úspěchu originálu, která úplně tak nevyšla. Tvůrci sice vydali před pár dny aktualizaci a tudíž jeví o další vývoj hry očividný zájem, ale je jen otázkou času, kdy Respawn zakročí. Nebo zůstane nadále benevolentní? To je ve hvězdách. Skutečná mobilní verze Apexu je nicméně ve vývoji a pokud vás zajímá, jak se do ní předběžně zaregistrovat, počkejte si na další video. Pro toto se zatím loučím a jen na závěr dodám, že kopírovat se ne vždy vyplácí.